Dobrý den. Expedice českou historií dnes dorazila do té 57. etapy. Na vyšetřovací tým ve složení Iva Valešová, František Derfler, Igor Bareš a Josef Veselý čeká nyní jedna z velkých záhad. A tou je smrt jednoho z českých patronů, Jana Nepomuckého. Celá tato kauza souvisí úzce se stylem vládnutí českého krále Václava IV. A také s jeho nepříliš panovnickými moresy. Proto nese úplný počátek tohoto podivného příběhu titul Kterak se pan král s arcibiskupem pral. Toulky českou minulostí. K velikému pro krále Václava i pro Čechy neštěstí, ba i pro záležitosti říše a církve římské vůbec, v běhu léta 1380. vymřeli všichni přední radové jeden po druhém, které Karel IV. Sobě vzdělal a synovi svému pozůstavil. 88letý kardinál Očko z Vlašimi, jakož i někdejší magdeburský arcibiskup, nyní biskup litomyšelský Albrecht ze Šternberka, oba skonali jednoho a téhož dne, 14. ledna 1380. roku. Potom dne 20. prosince ještě téhož roku odešel biskup olomoucký Jan ze Středy, někdejší kancléř říšský, a jak se za to má i spisovatel Zlaté buly. Nepraví se, zdali těchto smrtí příčinou byla veliká epidemie, která těžce navštívila národ český v běhu toho léta. Až do té doby vždy bylo lze panování Václavovo považovati za pouhé pokračování vlády Karla IV. Teprv od nynějška osobní jeho řízení vystupovalo čím dále tím více najevo. Na místo Jana Očka z Vlašimě dosedl jeho synovec Jan z Jenštejna. Byl o něco starší než král Václav IV. Asi o 12 let. Pocházel z bohaté pražské rodiny, která po 3 generace sloužila českým panovníkům. Jeho dědeček Jan z Kamenice byl písařem dvorských desk za Jana Lucemburského. Tatínek Pavel z Jenštejna byl něco jako ministr Karla IV. V královských službách se domohl bohatství, koupil si hrad Jenštejn a dosáhl pro sebe a své potomky šlechtictví. Dočkal se i toho, že jeho syna Jana jmenovali v 26 letech biskupem Míšeňským. Není divu, že se na něj štěstí usmívalo, když tomu štěstí tatínek a hlavně strýček arcibiskup pomohli, ať už vlivem nebo penězi. Že pomohli, o tom není sporu, ale na druhé straně Jan měl pro svou kariéru skvělou kvalifikaci. Studoval nejenom doma, ale i na italských univerzitách v Padově a v Bologni a na francouzských v Paříži a v Montpellier. Už jako chlapec totiž získal obročí, díky kterým mohl studovat. Výbornou praxi měl na dvoře papeže a francouzského krále. Takže i když svoje studia nedokončil, byla mu udělena hodnost bakaláře kanonického práva. A biskupem se stal, i když byl pořád ještě pouhým jáhnem, tedy na samém začátku kněžské dráhy. A minuli sotva 3 roky a z Míšně se Jan z Jenštejna stěhoval do Prahy, aby se ani ne 30letý stal třetím arcibiskupem. Zároveň pak se mladý Jenštejn stal jakýmsi ministrem zahraničí mladého krále Václava IV. Jako kancléř Římské říše. Uvádí historik František Michálek Bartoš. Toto vyvrcholení životní dráhy Jenštejnovi i rozmachu všeho jeho rodu bylo arci v neposlední řadě dílem výjimečné situace politické a velikého převratu mezinárodního, který zároveň vytvořil i vlastní pozadí pro brzký pád mladého hodnostáře z výše, na niž byl převratem předtím vysazen. Pan arcibiskup byl taková veselá kopa. Duchovnímu se moc nepodobal. Společenský lesk, přepich
a nádhera Avignonského dvora, tam nějakou dobu pobýval, prý tam poznal 3 papeže, tak to všechno v něm vzbudilo touhu stát se rovněž bohatým, uhlazeným a všemi obdivovaným prelátem. Byl víc rytířem než knězem. V době, kdy byl jmenován míšeňským biskupem, měl ještě 6 jiných církevních obročí. Každé pochopitelně tučně placené. Vystupoval jako sebevědomý, pyšný kníže, měl v oblibě bujné radovánky a hostiny, velice rád tančil s urozenými a krásnými ženami. Zlé jazyky tvrdili, že nezůstalo u tance. To všechno trvalo až do 15. října 1379. Tak přesně to víme, protože si to pan Zděnštejná zapsal. Toho dne měl prazvláštní vidění. O čem pak byl ten sen? Nebyl to sen, bylo to vidění. Tak co vlastně viděl? Zjevil se Kristus, Panna Maria a pak ještě ďábel. Podivná kombinace. Ten ďábel měl podobu konkrétního člověka. Ale a koho? Vzdoropapeže. To znamená Klimenta. Arcibiskup se tak vžil do hrozícího rozkolu v církvi, že si toto nebezpečí promítl do vidění. A to bylo v očích současníků současně prorocké a hrůzné. Po staletích vysvětlil tuto vidinu psychiatr profesor Vladimír Vondráček jako epileptický záchvat spánkového laloku, kterým pražský arcibiskup zřejmě periodicky trpěl. Jemu se něco podobného ještě opakovalo? Opakovalo. A mělo to na něj velice silný vliv. Z kavalíra se světáckými sklony se totiž začal měnit v asketu. Bylo to hned v létě 1380. roku, kdy nemoc, která ho přivedla na okraj hrobu... V království tehdy řádila epidemie infekčních horečnatých onemocnění, kterou kronikáři viděli jako morovou ránu. Ta choroba způsobila Vienštejnovi duchovní převrat, který středověký člověk nazývá konverzio, otřes, z něhož se rodívá světec. Pohled v tvář smrti, která mu odněla v lednu strýce, jemuž byl zavázán tolikou vděčností. To byl kardinál Jan Očko z Vašimně. A která na podzim zkosila za nákazy tisíce lidí, otřáslo hladkým dvořanem a přivedlo ho po uzdravení do roudnického kláštera požádat o duchovní vedení. Tu mocně zapůsobil na světského preláta výjev z Řehoře Velikého, o němž se právě četlo při stole, jak hříšník, překvapený smrtí, prosí úpěnlivě o jedinou noc na vykonání pokání, ale marně. To byl počátek obratu, který po roce upevnila zpráva o žalostném konci magdeburského arcibiskupa Ludvíka. Jenštejnův přítel, magdeburský arcibiskup, uspořádal bujný masopustní ples, během kterého vypukl v tanečním sále požár. Právě Ludvík i se svou dámou, když vedl v přestrojení za Pištce průvod tanečníků a tanečnic, byl ve zmatku ušlapán. Výkřik hoří, který pronikl tanečním sálem, byl připisován samotnému ďáblu. V lidovém podání odešel Ludvík přímo do pekel, aniž mohl vykonat pokání za svůj prostopášný život. A to tedy bylo varování, na které pražský arcibiskup zabral? Dá se to tak říct. Změnil se? Úplně. On to pochopil jako zpřítomnění nebezpečného dotyku smrti a věčného zavržení. Začal se stranit loveckých radovánek a hostin, které miloval Václav IV. Se svými milci. Prodléval nejraději na svém hradě v Roudnici, kde si dal zřídit zvláštní celu, ve které se bičoval trnovými metlami. Toto sebetrapičství a umrtvování těla způsobovalo jeho prudkost a přehnanou horlivost ve všem, co dělal. Tak to bylo i ve vztahu k těm, o nichž se domníval, že to jsou synové ďáblovi. Svým bezohledným počínáním donutil k emigraci děkany Vyšehradské a Pražské kapituly. Popudil proti sobě kanovníky obou kapitul. Ale nejenom je. Za nějakou dobu měl nepřátele všude, kam se jenom podíval.
spojil si své dílo. A teď pomoz, pane náš, co se kdysi sjednotilo v jednotě, ať zachováš. Je však jasné, že svět hasne, špatností se zaliká. A když jest tu, žádá trestu, nepravost ta veliká. Mladý král ani mladý arcibiskup neměli žádné politické zkušenosti. Vlastně to byli nováčci, kteří se najednou ocitli na špici společnosti. Oba udělali bleskově skvělou kariéru. Václav se teprve učil vládnout. A Jan z Jenštejna prožíval osudové události víc citem než rozumem. O tom nakonec svědčí i jeho latinská básnička, ze které jsme už slyšeli úryvek. Snaží se v ní nějak vyrovnat s církevním schizmatem. Když jsem začal, půjdu dále. Schizma v sobě skrývá jed. Smrtelný je, v kapce malé sotva se ho dotkne red. Co ty dva mladíky ještě spojovalo? Hlavně to byl stejný názor na řešení ústřední politické otázky doby. Což bylo dvojpapežství. Ano, oba stáli za římským papežem Urbanem. Jenomže to, co je zpočátku spojovalo, se nakonec proměnilo v bariéru, která je navěky rozdělila. Jenštejn byl radikál. Podle jeho představ bylo zapotřebí rázně, ale opravdu důsledně zařídit, aby se všichni věřící v arcidiecézi okamžitě a bezpodmínečně podřídili poslušenství Urbana VI. On na ten problém, pan arcibiskup, hleděl poněkud zjednodušeně. Z pozic katolického preláta, z čistě církevního hlediska. Zatímco Václav? Ten byl nucen respektovat mnohem složitější pavučinku diplomatických vztahů. Pro něho ta otázka neměla tak jednoznačnou odpověď. Okolnosti ho nutili manévrovat. Byla tu například Francie. Ta stála za svým, tedy avignonským papežem Klimentem. Věci byly ještě složitější. Francouzský princ Ludvík Orleánský byl zasnouben s uherskou princeznou Kateřinou. No a? Lucemburský princ Zikmund byl zasnouben s uherskou princeznou Marií. Což znamená? Že starý plán Karla IV. Na schlamstnutí Uher nebo Polska se najednou nepříjemně křížil s podobným projektem Francouzů. Choulostivá situace. Byla choulostivější tím spíš, že Francouzi vyhlédnutá princezna Kateřina náhle zemřela. A nevěsta Zikmundova? Ta se těšila dobrému zdraví. Co to ale všecko znamenalo? Že o Katě nepřátelský postup vůči avignonskému papeži, tedy zároveň vůči Francii, mohl plán na získání Uher zkomplikovat. Oni by už se Francouzi postarali, aby Lucemburkům to uherské ženění nevyšlo. Bez pochyby. A byla tu ještě celá řada dalších závažných důvodů, proč král nemohl sdílet arcibiskupovu přímočarost, proč musel hledat kompromisy. Jak jsme si už řekli, římský papež Urban přímo bombardoval českého krále návrhy, požadavky, výhruškami i prosbami, aby se konečně rozhoupal a vyrazil do Říma na korunovační cestu a tím pomohl jednak sobě, jednak papeži. Václav sice nasliboval kdeco, ale do Říma se ne a ne a ne vydat. Což Janu z Jenštejna náramně vadilo. Ono ho to přímo pobuřovalo, zlobilo, ba štvalo, tím spíš, že od papeže taky schytal svoje. Proč? No, že nedokázal krále přimět k výpravě za císařským vínkem. A aby toho nebylo dost, tak si to Jenštejn rozházel ještě s jinými Lucemburky. S mladším moravským markrabětem Prokopem a litomyšlským biskupem Janem Soběslavem. Markrabí Prokop, jenž byl ze všech odpůrců asi nejmocnější i nejnesmiřitelnější, našel spojence ve svém bratru Janu Soběslavovi, s nímž se jinak mnoho nesnášel. Tento mladičký a spupný princ dosáhl toho, že byl z Říma jmenován rozhodčím ve sporu svého metropolity s Vyšehradskou kapitulou a dovedl toho proti němu využíti.
Ten však odmítl přijít na soud, na který byl obeslán Jenštejnem, a donutil ho k tomu, aby ho postihl církevními tresty. Na Jana Soběslava byla vyhlášena církevní kladba. Dal si to král Václav líbit, aby mu dávali bratrance do toho, do achtu? No, nedal. Takže to arcibiskupovi spočítal. On sám ale ne, na to měl přece lidi. Koho? To jméno už v toulkách jednou padlo. Byl to jeden z Václavových milců. Ochotný milec mu snadno zjednal záminku k zakročení. Byl to Jan Čůch, pán Lobkovic. Dal se do stavby jezu pro rybolov na Labi, které tu náleželo arcibiskupovi. Předrážděn Jenštejn dal se strhnouti. Nechal zbořit jez, načež Čůch žaloval u krále. Václav IV. Obeslal arcibiskupa na Karlštejn a vykonal tvrdou odvetu. Zatímco Jenštejn nesměl odejít z hradu, arcibiskupské statky byly dány v plen. Stavbou jezu to bylo dost problematické, šlo o hranici dvou panství probíhající říčním tokem a bylo sporné, o čí právo vlastně jde. Odveta za nepatrnou škodu na Čůchově jezu byla nepřiměřená. Činila na 6 000 pražských grošů. A to byla částka, která stačila na obvinění princezny. Potom všem byl arcibiskup Jan z Jenštejna propuštěn, ale jeho kancléřování bylo u konce. Neboli byl zbaven funkce Václavova zahraničního ministra. Král se přitom obrátil na papeže Urbana se žádostí, aby byl Jenštejn odvolán ze správy arcibiskupství. Co na to papež? Nevyhověl mu. Možná mu potřeboval něco vrátit. Možná. Ale konflikt mezi králem a arcibiskupem tím neskončil. Snad již od počátku nepřátelství vlekl se spor mezi králem a arcibiskupem o volný průjezd jeho lodí Litoměřicemi, které se vzpíraly uznati tuto výsadu, kdežto Jenštejn tvrdil, že ji požívá od nepaměti. Václav IV. Pověřil rozhodnutí svému milci kaplířovi a ten vynesl rozsudek, v němž mluví o arcibiskupovi a jeho nárocích zdvořile. Nechceme-li v jeho slovech hledat ironii, vyhovuje jim však tak málo, že není divu, způsobili v Jenštejnovi pohoršení. Povoluje totiž volný průjezd ročně pouze 2 lodím arcibiskupovým, a to ještě s přesně vymezeným množstvím nákladu. To tedy byla Jenštejnova porážka. Byla. 2 plavby do roka. Byly směšně málo. Pro arcibiskupa to znamenalo doslova hospodářskou pohromu. Byla to vlastně taková provokace. Provokace, která měla arcibiskupa vydráždit k neuváženému kroku a tím mu zasadit zdrcující ránu. Mezitím se ale v Praze staly věci, které vnitropolitické napětí zhoršily daleko víc. Roku 1389. o Velikonocích byla v Praze pohroma na Židy. Když šel kněz s Božím tělem v nešporní čas, Židé po něm házeli kamením a tu drahou svátost mu vyrazili z ruky. A tak některé pobili a některé upálili. Takřka cudné konstatování ze starých letopisů českých, jako by šlo o incident naprosto bez významu. A přitom to, k čemu došlo v Praze, byla genocida přímo úděsná. V pražských Židech, jak se tehdy říkalo židovskému ghetu, se přihodila všední událost. Uličkou geta procházel právě kněz se svátostí oltářní k zaopatření umírajícího. Několik kamenů, hozených náhodně jdoucími Židy, zasáhlo kněze
a snad i svátost oltářní. Historik Bartoš tvrdí, že celý incident způsobili dovádějící židovské děti. Házeli po sobě pískem a kamínky a jenom náhodou zalétl kus bláta na kněze a snad i na svátost. Kněz to považoval za úmyslnou pohanu a urážku svátostného Krista a v rozčilení běžel na staroměstské náměstí, kde voláním vzbudil srocení lidu. Městští drábové zasáhli, odvlekli na radnici několik zadržených Židů a zavřeli je do šatlavy s tím, že budou předvedeni před richtáře. Za normálních okolností by tím byla celá příhoda vyřízena a žádnou pozornost by nevzbudila. Jenomže se právě slavil největší svátek všeho křesťanstva, Velikonoce, připomínající ukřižování a slavné zmrtvých vstání Krista. V mysli všech věřících ještě vězela myšlenka na velkopáteční kázání o zločinu, jehož se Židé dopustili na Mesiáši. Srocení davu na staroměstském náměstí a v přilehlých ulicích rostlo. A za chvilku se zpráva o události v Židech stala předmětem veřejného pobouření. Hlavně proto, že ji bodří Pražané brali jako záměrnou židovskou provokaci proti křesťanům a Kristu. Úřad města Pražského dal sice zatknout viníky, ale když v neděli velikonoční kazatelé v kostelích pražských jali se sami popouzeti lid k pomstě, nedal se tento udržeti déle na uzdě. Houfy zuřivců, ženouce se útokem do židovského města, zapalovali v něm domy a honíce obyvatele do požáru naspět vraždili utíkající. Jen jednotlivci, nejvíce ženy a děti, by vše ušetřeni a do starého města přijati, dali se aspoň na oko pokřtíti, aby ušli dalšímu týrání. Těch, co unikli, jak o nich píše František Palacký, bylo málo. Dav se ozbrojil tím, co bylo po ruce. Holemi, palicemi, vidlemi, motykami, sekerami a noži. V podvečer vzal ghetto útokem, vydrancoval je a vypálil. Podle útržkovitě dochovaných zpráv zahynulo násilně na 3000 Židů. Ušetřeny zůstaly prakticky jenom některé děti, které si zámožnější měšťané vzali jako sirotky k sobě a dali je pokřtít. Rozsah zkázy židovské čtvrti byl hrozný. Mnoho domů bylo vyrabováno a zdemolováno. Ohromné množství mrtvých muselo být na velikonoční pondělí spáleno na hranicích, aby nedošlo k epidemii. Řadu dní se nad Prahou vznášel zápach spáleného lidského masa. Až když bylo úplně po všem, dal královský podkomoří Zikmund Huller z Orlíka rozkaz, aby v celé zemi byli Židé vzati do ochranné vazby a tak zachráněni před rozšířením pogromu na venkov. Ale abychom se vrátili k případu Václava IV. A Jana z Jenštejna, před chvilkou tu padlo jisté jméno. Zikmund Huller z Orlíka. Zikmund Huller, bezohledný a velice nebezpečný a mimořádně mocný králův oblíbenec, byl v pozadí stupňujícího se konfliktu mezi králem a arcibiskupem. Huller měl prsty v zákroku proti arcibiskupovým lodím na Labi. Jan z Jenštejna se totiž mohl proti tomuto opatření odvolat k soudu v Litoměřicích nebo na starém městě Pražském. Huller byl královským podkomořím, který společně s hofrichtéřem, tedy dvorským sudím královských měst, spravoval královská města a rozhodoval na městském soudu. Takže kdyby se arcibiskup odvolal, dostal by se jeho protest zase na stůl pana Hullera. Roku 1392. byl na Novém městě Pražském z příkazu podkomořího Zikmunda Hullera okamžitě sťat jistý univerzitní student, který se dopustil jakéhosi zločinu. O rok později byl sice vzat do arcibiskupské vazby, ale z rozkazu podkomořího v zápětí okamžitě upálen jiný klerik, o kterém se ví, že měl jakési pletky s nevěstkami a ještě předtím se obohatil tím, že vyloupil kostel. I kdyby ti dva spáchali ještě něco horšího, tak o nich měl rozhodnout arcibiskup, protože spadali pod soudní pravomoc církevní, nikoli světskou.
Jenštejn tedy ani nemohl jednat jinak, než že pro porušení kanonického práva povolal Hullera k odpovědnosti. Vydal ho na takzvaný půhon. Jak na to reagoval pan podkomoří? Huller, nepochybně s tichým souhlasem krále, odpověděl, že přijde. Ale se slušným vojskem. Což bylo protivení se zákonu. Načež následovalo vyhlášení kladby. A události nabyly na spádu. Václav IV. A Jan z Jenštejna, ti dva svéhlaví a vášniví muži, si byli v mnohém velice podobní. Byla v nich vlastně jakási stejnorodost. Jestliže si to uvědomovali, tak je to muselo o to víc vnitřně štvát. Ne každý dokáže přijmout, funguje-li jeho bližní jako moje vlastní zrcadlo. Tehdy, na konci 14. století, ale i o 600 let později. Českou minulostí.